Zetko Comedy Pop Rock. Tak jo, přátelé, pojďme teď přivítat prvního komika druhé poloviny tohoto večera. Jestli jste zdejší štanka si, tak ho nejspíš znáte, takže ho podpořte bouřlivým potleskem. Je to Marv! Jo, Tigran je tady. Ne, prdel, my jsme se na Tigran byli podívat. A to byla fakt legrace, když jsem si řekl, jo, Tigran, jasný, tak prostě Tigran. Ty vole, Tigran je zpěvný, vole, já budu zpěvný, já. On bude tady, vole, s váma vystupovat, říkám, a jo, dobrý, v pohodě. Neboj, to dáš, Martin, to je v pohodě. Počkej, jak nám jste řekli, že taky bude to vystupovat? No, já nemám čas, vole. Víš co, dítě, rodina, dělám zahrádku, jo, kam dobrý, ale Matouši, budeš vystupovat, no, hele, mi se to nehodí, já jsem v práci, kumpan. Jako přemýšlíte, vole, kde bydlí Tegan, propíchám mu gumy o tom. Co s ním, vole, aby se nedorazil, jo. Dobrý, Tegan je tady, já mám hroznou drému teda, jako vždycky samozřejmě, ale to nevadí, protože dneska projednáme hodně závažný téma. Dnešní postoj mužů ve společnosti. Tak já bych vás trošku vedl obrazu, já mám kamaráda homosexuála, je z Kazachstánu. A on mi říká lámanou češtinou. No víš, Martinku, dneska teplo už hodně těžký to má ve společnosti, protože dneska fakt těžký poznám, kdo je buzná a kdo ne. Protože heteráci hodíte jako buzíci a já pak nevím, která pedel je ona, která ho. No. Každopádně měl pravdu, že jo? Můžete mi vysvětlit, tak se na sebe chlap může pobít z úzký kalhoty a těsný tričko? To do prdele přece dělají ženský, ty vole. Ženský nám ti ukazují své vnady. Říkají nám naše prdele, jak máný, koukně na můj zadek, kde ti porodí děti, nebo koukně na moje prsa, můžeš se na ně šáhnout. Když si tohle obíkne chlap, tak vám vlastně říká, že je buzerant, že jo? Že jeho prdel je k mání. Chápete vůbec, jak jsou z toho ty homosexuálové zmatení? Ten můj kamarád přijel z Kazachstánu, kde byl tvrdě byť pravoslavnou pěstí věřících. S domněním, že tady je drive všech homosexuálů. A ono nic prostě. Oni se jednou za rok projdou někde. Projedou se s transparentama. A tím to končí, jako. Pořád jsou to jenom 4%, že? To každopádně ženský tě mít doma, gentlemani. Doba se změnila, dneska prostě nemůžete přijít do hospody, otáhnout ženskou za vlasy do jeskyně, že jo? A pojď, si moje, že jo? Takhle to nefunguje, samozřejmě, jo? Jenže milé dámy. Já jsem ještě poslední jako vymírající na slavě. Tady máš jeskyni někde, ne? To mi připomíná, že hrajem dražší do opera a dělám pána jeskyně, jo? Každopádně ženský chtějí mít doma gentlemany, že jo? Jenže právě milé dámy, tady je takový omyl, jak se vnímají gentlemani. Gentlemani se mezi sebou stříleli. Prostě někoho oddělal souboj na pistole, pak se šlo do divadla. Gentlemanství je především o kodexu cti. Někoho evidentně zabít, zastřelit, mít nějakou čest, nějakou hrdost. Můžete mi říct, jak chlap napresovaný v těsných kalhotách, že ten pták se tam soutváhne, bude bránit vaši čest? Když se udělá jenom, když poběží na autobus. Dneska ti chlapi na mateřskou, že jo? Chápete to, ženský nás chtějí vyhladit? To je všechno lobby. Nás poslední chlapy, co zarůstají fousama svým potem, nenosí slipy. Jsme vymírající druh, že jo? Samozřejmě já věřím, že stejně jako existují malé skupiny bankéřů z Bilderbergu, který tahají za nitky světovýho řádu, že? Existuje stejně početná skupina feministek, která chce nastolit absolutní vládu pod prsenek, prostě. Samozřejmě tak dělají skrze internet, jo, protože
Teď jsem četl zrovna článek, že na velikosti penisu záleží. To je dobrý, tak oni mě celý život krmí tím, že nezáleží. Už jsem, jak jsi říkal, že třeba nebudu partner, že začnu dělat do porno průmyslu. Minimálně v Japonsku bych to třeba mohl zkusit. No ale, teď jsem se dozvěděl, že záleží, jo. To je fakt super, no. Žádný Japonsko. Chápete to, oni nás chtějí vyhladit, jo. Já se vsadím, že za chvilku budou prostě vycházet na internetu články, jakože v ženských časopisech, jakože třeba máte doma mikropenis? Okamžitě se ho zbavte. Nic jí nevyroste a můžete přijít do zrak. Samozřejmě přijdou další články potom. To podle mě je, řekl bych, že vědci z Irska určitě zjistí, že průměrná velikost penisu je 28 cm. Čím se okamžitě zbaví všech průměrných chlapů. Nazdar. No a zůstanou jen ty velký ptáci, že jo, obrovský. A pak zase vyjdou články, jako to budou americký vědci. Američtí vědci zjistili, že velké penisy způsobí rakovinu vagíny a permanentním brudem. A začne se kácet, a začne se řezat. A budou lítat koule. A bude to práva. No, ale nechte se z nás to, tohleta lobby začala už v 80. letech. Do vašich i mých domů, našich domů, se nenápadně vkradla malá animovaná postavička Čelka Mája. No, to je co, ta všude byla dvakrát, od čeho má dvě klíče, všemu rozumí, všechno vyřeší. Navíc má kontakty v politice, že s tou starou panou tetou Kassandrou, toto tam plně všechno šéfuje. No a chudák Vilík, to je tam prostě jenom frér, který... Vilík ani nepracuje, že myslím si to? Vilík tam jenom leží a žere knedlíčky. Navíc ta malá pruhovaná svině mu ani nedá. No, no. A co je úplně bizarní, že Čelka Mája má vysunovací penis, který kouká ze zadku a nikdy se nebojí jeho použít, jako. Vůbec si nemá žádný problém. No nic, no. Jako, když se vezmete, jak dneska pokročil genetický výzkum, tak si myslím, že jenom otázkou času, kdy se ženský budou rozmnožovat bez nás. Každopádně já teda s tímhle jsem měl problémů vždycky, jako malej jsem byl zakřiklej hodně a s holkama jsem měl jsem velkou trému. Nebylo to jednoduchý. Vzpomínám se, jak jsem přišel o panictví, chcete to vědět? Ale mi se to legrace, ne? Bylo mi 17. Bylo to... No, sorry. 20 let nejsem panic, cože? A bylo to u kamaráda Romana Gauči. Ne s tím kamarádem teda. No a ta holka, ona byla trošku jak Hitler, jo. No a prostě jako, jakmile se zaboukne dveře do toho obýváku, tak... Dělej si děse! Jo. Počkej, jako úplně... Drž hůbu si děse! Jo. Počkej. Jo. Sunej mi ten čukáče! Jo. Jako úplně... Ještě jednou! Ještě jednou řekneš to svoje pojebaný úplně. Ty musíš to tohle. Jo. Promiň. Řekla jsem sundat, ne roztrat, stály 400. Jo. Jo, promiň. Ježišmarja, ty jsi debil. Ty jsi panic, jo? Ne, nejsem, já už měl. No, jen hovek jsem měl už. Strkáš do oči, idiota. Takže tak, no, že moje první sexuální zkušenost s Gaučem. Také zkušenost. Já jsem pak dlouho přemýšlel na to, jako jak na ty ženský, jako jít, jak sobě najít to zdravý sebevědomí, jo. A stát se tím lovcem prostě. A pak mi to došlo, já jsem se koukal na Vrchní prchy a tam se toho Abrahama ptali. Jak vy to jako děláte, že na vás ty ženský takhle ty? Ká? No víte, já se na ně koukám, představuju si, co s nima dělám. Ká? Aha! To také byl dobrý nápad, mým případě.
Když se jako takhle koukáte a myslíte si, že máte na sobě latexovou masku, takhle teď v ruce, no. Táhne teď do tý svý jeskyně někam. To není dobrý, no. Pak je začne chodit celkem stížnosti, jako na mě, že za stalkinga takhle. Taky mám takovou bizarní představu, že si hrám na schovku s holkama. Taky není to úplně dobrý nápad. No. Takže, každopádně, abych to shrnul. Dnešní ženy nestojí o chlapa, který je bude lovit, který bude tvrdý prostě a bude hustý a bude bránit její čest. Dnešní moderní žena si chce prostě nasadit na pínák a poprcat vám brdo. Děkujeme ode mě všechno. Děkuju.